Vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát ze hry GTA Vice City Stories část 2. Takže čorknem auto. A půjdem do té nejhorší mise. To je teď dostupná. To je u Fila. Prostě bude hořet. Tam, no, uvidíte. Tak jdeme. Pohní. Jo, nastoupíme. Hrozné auto. Jo. Po kraji. Jedem. Tady blbnu s tím debilním autem. Normálně s ním narazíme do něho, ano. Ty za mě narazil? Ty svině. A ah, policaj, to jsem nechtěl. Sorry. Mám naspěch. Sorry. Než tam dojedu, tak to bude aj rozbité. Jeď. Vypál. To je fakt debil. Vůbec tam půl stojí. No. To úplně vypadalo. Fuck. You. Policer. Poprdele. Docení. Vypál, vypál. Ježiš, to jsou taky smradi. Tak jo. Netěším se na tu misi. Ještě nastoupíme do téhle vozítka. Nebo jak, nevím jak tomu se to říká, já prostě já tomu říkám vozítko. Které jede strašně pomalý. Musíme vzít pokaždé jedno. Nadzvednout nebo zvýhnout. A dát ho do auta. Což se nevypadá těžce, ale je to dost těžké. OK. Jedeme dál. Pozadu to jede rychleji, se budu jezdit pozadu, no. Tady vždycky pojedu popředu. Prdele, co to jako je? No. To je retardované. To dáme. Žije, ty sračko jedna. Omlouvám se, že tady budu nadávat, ale prostě tohle je plně o nervy. Tato mise je prostě... Pro ty, co se vždycky nasírají už každé kraviny jako já. Tak to dopr... No. OK, pohodě, jedem. Tohle video je už druhá část. Druhá část asi tak ze 100 částí, že jo? Protože GTAčka je vždycky tak dlouhé. Měl bych si pospíšit.
A už jenom jedno. Jsme super. Jsme rychlí jak hovado. No, spíš jak sršení. No, sršení mi není zase tak rychlý. Jej, ty... Tebe. Jasně. Pojedeme dozadu. Debile. No, co děláš? To bude tím, že coufám, no. A co já s tím, když coufání je rychlejší? Ježiš, co? Ty vole. Debi. Čužiš. To je tak kokos. To je tak debilní toto. Debile. Ježiš. Dělaj ty debile, nastup do toho. Ježiš, to je taky idiot. Co jako nacvičuješ? Nacvičuješ něco? No vidíš, jak to je. Díky tomu debilkovi, poděkujte mu, protože už to nestihnem. Kvůli největšímu idiotovi světa. Můžete mu klidně poděkovat. Sice vás neslyší, ale aspoň víš, že jste mu poděkovali. Je to největší debil. Co se ani nestrefí. Jasně, a teď ten debil ještě tam zaboural. No fakt. Kretén nejvyššího stupně. Úplný debil. Úplný blbec. Hňup. Omlouvám se za ty slova. Ale... Prostě mě naštval. Debil jeden. Úplný blb. Vidí do řítí. Zales. No. Už to jsou taky blbci toto. Nález do toho, ty debile jeden. Blý blbec. Většího blbca se neviděl. Cože? Já že budem tam v té misi. Ty to je na houby. Na houby. Už to balí, dělaj, vypadni. Nemám čas na nějaké debily. Takže radši napíšu, ať si vypnete po většinu času zvuky. To budu muset doporučit, protože ten debil je největší blbec celého světa. Takové jste ještě neviděli a máte tu možnost to dnes vidět. Jej, ty kraksno. Sice jede dost rychle, ale furt jede pomalé. Debil. Ještě teď musím nadávat na toho blbečka, jak to tam... Jak tam prostě nacvičoval, jak prostě nacvičuje běhání do vozíku. Určitě běhá do vozíku, pěkně si tam čumí na ten vozík, běhá do něj. A ani se mu to nepovede. A asi po třech pokusech jsem toho tam nasadil a nestihli jsme to kvůli tomu debilovi. Ano, omlouvám se, ale je to tak. Tentokrát to dáme v pohodě. Ano, nenacvičoval skákání nebo běžení do toho. Ok, a i narovnali jsme to v pohodě. Ok, nazvědne to. Dáme to do auta. Ty ukázky to pěkně štovou taky. Ten čas. I pál. Ok, naberem to teda ten poslední. Tu, naber to ty de... vole. To není zase tak sprosté. No, jak říkám, je to i těžká mise. Ale kdyby ten vůl do toho prostě nastoupil, tak by jsem to zvládl. Ale ne. On si musí precvičovat běhání do vozítka, aby se s tom lepšil.
I když nemá jak. Co to je za logiku běhání do vozíku? Žádnou. Žádnou to nemá logiku. Ježiš, co to zase dělá? To ovládání je taky na obno, jak kdyby to nemohl být ten pohled ze zadu, normálně. Na nějaký taký debilní pohled z vrchu. To vymýšlel tady tohle, to nějak, tuhle misu vymýšlel úplný, když to tak řeknu, tak je to prostě, vymýšlel to nějaký idiot. Jo, prostě. Jako, jezdí tady mezi regálama a ještě takovým debilním pohledem, to může vymyslet jenom totální idiot. Takže budu muset napsat do popisku videa a ještě nahoru, že si máte povypínat radši zvuk. Kdybych jsem to měl vypípávat, tak to bych sem asi fakt nevypípával, protože nechce se mi to zase tam tak renderovat, nebo jak jsem říkal. V tom ještě tam něco, ty pípadla tam. Ježíš. Tak počkat, ale my už máme teď poslední, že jo? Ano, tak jo. Velký zvrat, vidíte, že kdybyste ten debil minule tak nesral do toho vazíku, tak byste viděli, že to normálně jde. Tak jo, aspoň že na podruhé. Jestli to teda dám, odvolávám všechno, co jsem řekl. Stejně to neodvolám. Šiši, to je taký blbec, jak mu to může nadskočit? Fakt by mě to zajímalo. Určitě mu to naskočí metr nad zem od takého že ty jo, jeď, nebo se z tebe radši nic, ale prostě jeď, jo, konečně. Tak jo, na podruhé já docela v pohodě, takže můžeme být aspoň rádi, že na podruhé, že ty zmalezně přejel s ním mahlem. Ok, pager, já si to číst nebudu. Čtěte si to vy, jestli chcete, ale já ne. Tak jo, vezmeme si tohle auto, fuj červené, to je nůž. Zapadni, pagere. Ok, teď budeme muset jít do M-ka. To je nové. Ještě jsme tam ani jednou nebyli. Takže odvolávám to teda, všechno, co jsem řekl. Ale prostě napíšu prostě, že si to radši máte stišit. OK, další stand nepovedený. Ale nějaký vrak, to mi nepomůže. OK. On bydlí tady u těch karavanů. Tam už můžete vidět růžové. To tady někde je to růžové, jo, už. Ne ty životy, ale to. Já chápu, že nedali životy červené. Všechno tady je růžové, jak hovoru. Tak jo, jdeme. Vydýchej si. A jdeme. Ježiš, bobkat. Nebo jak se to říká. Bobcat, to teda. Tak se to píše, ale bobcat. Asi se to čte, nebo já fakt nevím. OK. Pojedeme tudma. No tak, to se mi nepovedlo. Tak jo. No, než vyjedu, tak zase bude celé rozbité auto, že jo? Tak to tady přeskočíme, protože mě se nechce hledat cesta. Nice. To byl stunt. Yes, skočili jsme další. Au. Za chvíli budem mrtvý stunt. Tak jo. Co rádio nehraje? Nehraje. Až teď. Nechápu, proč se to vyplo? Nebo. OK, teď budeme muset pozabít pár volů. OK, jsme tady. Teď budeme muset zabít tyhle z ty dva blbce. Hej, ty debile, jeden. Ty mě složit nesmíš nikdy. Hej, říkám ti něco. To je de... To je změna štěl. OK, jdeme. Tyhle dva šou...
Voli jsme teda pozabili. A jdeme dál. OK, nějaký si Číňa nebo co to vůbec je. Já jsem tu pistol, pistol. Mám ho snad. Pohni, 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 pohni. Nedělaj. Nelodikuj. No. Teď pojedeme do druhého obchodu nebo co. Vypál. Tohle to fakt bude sprostý díl. To se fakt toho bojím, sprostý díl. Snad si někdo neřekne. Tak co to jako má být? Tohle je hra. A ne nějaké parkoviště, kde se může mluvit takhle. A teď normálně někdo odpoví. No a co? Z toho ne to, ne? Ale my nahráváme 16 minut. To je nějak hodně na to, že jsme z toho udělali velké prd. No nevadí, tohle bude teda hlavně o těchto dvou misích, no možná že, a jo, ještě o třech. Tak jo, počkej, já mám pistol, mám. Já mám jenom pistol! Aha, tady mám vysvělku. Pistolku použijeme na ně a... A nechce žádné trouble, ano, a má smůlu. No, ještě mu rozumím tohle. Ještě jsem došel jsem čolo, zabijem ho. A ještě jednoho a ještě jeden. OK, dá nám co si. Pej, to je vyměnit nebo? Nevím, ale asi nám tady trochu jogurtu. Fuj, to je hnusné. Bla. No, nevadí. 500. Dobrý. Takže si tohle fešné auto. OK, máme i file zase otevřeného. Tak pojedeme ale... No. Pojedeme k filovi. Ten má vždycky lepší úkoly. Oh. Vím, že bych sem to mohl natáčet jednotlivé mise, ale to by bylo strašně krátké a přidávat si videa jenom tak 5 minutové, tak to fakt bych nechtěl. Ježiš, policajt, ale se na něj narazil. Jsme tam. To je ten náš... Ten náš velitel, nebo co to bylo za smrada. Major. Neboli Magor. No nic, jedem dál. Je v tudy hotel. Takže něco s hotelem, to si fakt... Hele, on má i nové auto konečně. Tak on to se podívejme. Zajímavé, konečně investovala i do svého auta. Pořád nemyslí jenom na sebe aspoň. Aspoň myslí i na mě, v čem budu jezdit. Nebyl jsem spokojený s tím jeho autáskem hnusným. A máme tohle pěknější, sice červené, ale je tam i bílá. A my musíme zajít pro smrady. A pak čorpnem, myslím něco. OK. Tak jo, tady k... budou dát dva, nebo co to vůbec je za voli. OK, ale my stopneme to video. Ne, počkej, pojedeme vzadu. A pojedeme někam zase, někam do Tramtárie. Tak jo, jedeme. Ale prostě to omlouvám se za ty slova a odvolal jsem to a teď to odvolávám už po druhé. A to je jedno, tak snad si toto video nevyplí a neodradilo vás to se dodívat. Tak jo. Tenhle díl budu pamatovat ještě dlouho. Ale tady je to auto.
OK. Máme ho zastavit, no a první zabitý blbce nahoře. Střílejte, foresti. No, a teď ho musíme zastavit. Máme to. OK. Teď musíme jít za ním a chránit ho proti smradům. Oni vždycky na něj budou chtít jít, to uvidíte. Ano, už jedou. Jím to tady pěkně zablokujem. No, OK. Vidíte? Je po nich. Počkej na mě! To je blbec, ona neumí ani počkat. Další. OK. Těm ujedem. Úplný blbci. Neumíš řídit ani. Jak já. Úplný mistr tady. Oni tady neumí vůbec řídit. Že jo? Kdo tam jede vůbec? To je ten Phil. Ano. Phil řídí. Od kdy? Podívejte, jak tady narazí. Ne, počkej. Ale čiru od něho, protože on by do mě narazil. No, přesně tak. Bych sem odletěl, jako měl nějaký papír. Kam teď? Furt od mě. On neumí vůbec řídit, jo. Ale další. Musíme jim pomoct. Mu. Zalez. Dopr. Co to bylo? Co to bylo, tyjo? Vidíme vůbec, nic se nám nestalo, vybuchlo to před námi. Čas jste to určitě viděli, úplně to vybuchlo. Vybuchlo to a my nic, my jsme v pohodě. Tak jo, to je v pohodě. Tak jo, to se povedlo. Aspoň, že jsme teda dojeli. Živý a zdravý. OK, stupneme všechny nepotřebné videa. OK, 300, necháme si to auto a pojedeme zrovna někam jinam teda. Pager. Hej bro, tak. PewDiePie. Bojová mi, normálně mi píše na pager PewDiePie. Jeď. A zatočit, ne, yes, no, žeru. Aha, tak jo. Kdybych sem to, jo, půjdeme si to uložit a už to teda ukončíme. Tady jezdíme jak blbec. Proč jak, že no. Proč jezdí tak blbec, když ten blbec jezdí tak, jak jezdí, a jinak líp neumí. Tak jo. Potřebuju si to uložit. OK. Myslím si to. No, dobrý. Vy jste to určitě neviděli, mě to tam strašně štvalo. Tak dáme si ještě policajty nakonec. Budeme takový borec nakonec a dáme si policajty. A podívejte. Op! To byl paráda NS auto, co? To jste ještě neviděli. OK. Aha, já tu nemám auto. OK, OK, tak jo. Ještě se tady podívejme. Co je nového tady? Motorka, motorka, motorka. Dej mi to. Yes, máme motorku. Ještě si chvilku zajedeme. Projedeme se tady po krajině pěkně. Půjdeme si ještě přelakovat teda, ukážem si lakovač. A oh, vlastně tady je jeden. Ne, tady ne. Zajímavé. Pokud nedojdu ještě do ukládače, tak se omlouvám, protože teď si půjdem nalakovat. A, oh, ale dojdu. Nech mě. Tak jo, zabočíme úplně efektivně. A stylově zaparkujeme do téhle. Nevím proč furt říkám, že to je něco uděláme stylově, ale... Nevá. OK, máme pěknější barvu a máme to ještě k tomu opravené, takže si zajedem tam. A cestou to určitě ještě trochu nabijem, že jo. Opravovat to ani nemuseli, to, pak to stálo tolik. Co jsem říkal, že to ještě trochu nabijem. A podívejte, víte, co se tu nejlepší? Tady to prostě nejde vůbec spadnout v té garáži, podívejte.
Počkejte, jo, dobrý, počkat. Tak já se to trošku... Podívejte. Op, úplně v pohodě, dobrý. Jo, tak jo, já už si to tam zaparkuju a uložíme to a už se s vámi rozloučím. Tak jo, zaparkovat. Vlézt do baráku. Hop, ne. Hop, takhle, do baráku. Jde tam save. Ano, yes, nebo žer. A teď teda, nechci nové oblečení. Vůbec ne, díky. Tak jo, dáme si to tam jak kdyby efektivně. A můžete lajkovat toto video, můžete lajkovat moje předchozí i moje nadcházející videa. Určitě klikněte na odběr, který je tam nahoře. A můžete se přidat na můj Facebook, kde stránku, ta je tady v popisku videa, když dáte na zobrazit více. A mám Skype, můžete ho najít na mém kanálu, v popisu kanálu. Takže mějte se a zatím čau.